Krásnou sobotu přeju. Energie je na vzestupu a jako bombonek pro dnešek tu máme... No to, že možná přijde něco, co nám dodá tolik energie, že to bude samo o sobě nezapomenutelným časem. Něco přesně na míru. No a nebo je to ta nálada kolem, která nás vede k tomu, abychom byli ráznější, abychom se o něco zasadili, abychom v něčem byli nadmíru spokojení. Dopřáli si energii, zdraví, nové návyky, něčemu dali konečně zelenou. Proto bude tento víkend nesmírně vhodný. A i když tu nebudou ty šťastné náhody kolem, můžeme kolem sebe vidět, kudy se dát, aby se nám ulevilo a naše tělo i duše se posílilo. Myslím, že je to krásný závěr týdne k tomuhle krásnému říjnovému voňavému času. Tak se mějte moc krásně.